Zahájení prázdnin v Čakovicích. Letní tábor s domem dětí a mládeže. Stračenská pouť. Právě začínají poslední červencové zprávy, které vám přinášejí souhrn dění ze Štětí a okolí za poslední dny. Vítejte u nich. Bezva odpoledne přichystal poslední červnovou sobotu osadní výbor Čakovic pro tamnější děti. Společně s projektem Česko vesluje tu zahajovali prázdniny. Malina. Malina! Také mají vaše děti rádi tradiční soutěži ve skákání v pytli, ve slalomu, v hodu na cíl a podobně? Dnes už víme, že děti z Čakovic rozhodně ano. Osadní výbor malinké vesnice přidružené k městu Štětí připravil pro ty nejmenší z obce parádní zahájení prázdnin. Měli jsme tady přítomnost hasičů z města Štětí, který nám tady udělali vlastně pěknou hromadu pěny. Potom nám děti hezky skropily a umyly zpátky, aby nebyly odpěny. Dostali jsme nějaký sponzorský dary od Mondy, něco od obyvatel, něco jsme nakoupili, tak různě. Jsme rádi, že se to tady takhle sešlo a že doufám, že lidi budou spokojení a děti hlavně teda. No. Já si myslím, že jsme byli úspěšní. Super. Paráda, jsme spokojení. A spokojeny byly především děti. Za každý splněný úkol drobná sladká odměna a nakonec losování o další ceny. Všechny, včetně vylosované výherkyně, potěšila i zmrzlina. Měli jsme stanoviště, které jsme měli různě plnit. Já jsem ti stanoviště všechny splnila. Mezi tradičními úkoly čekal na děti ještě jeden vyloženě sportovní úkon. Závod ve veslování. A nikomu ani nevadí, že tu nemají řeku. Projekt Česko vesluje vyrazilo do této výzky s dvěma trenažéry. No a tak když jezdíme tak různě po celé republice, no tak bychom taky rádi jezdili tady doma, takže jsme se domluvili tady s osadním výborem a přijeli jsme do Čakovic. No a různě to zkoušeli a byly z toho zajímavé zážitky, tak jako to většinou bývá. I přes tropické vedro v Čakovicích nouze o zážitky rozhodně nebyla. Pro kabelovou televizi Štětí Renáta Valašová. Po stopách Indiánů vyrazili v prvním červencovém týdnu děti, které se s domem dětí a mládeže Štětí přesunuli na letní tábor do Sloupu v Čechách. Hned v první den prázdnin se vydalo 45 dětí na první prázdninový týden po stopách Indiánů. V malebném městečku ve Sloupu v Čechách přímo pod Skalním hradem našlo několik kmenů své ubytování a nezbytnou stravu. První hodiny letního tábora, který měl v režii Dům dětí a mládeže, bylo nutné vyrobit indiánský totem pro ochranu všech místních kmenů. Pomocí batiky si všichni vytvořili indiánský oděv a bylo nutné zvolit náčelníky. Apači, Mohikáni, Šošoni, Čirokijové, Navahové i Siuxové plnili nezbytné úkoly jako hod oštěpem, střelbu z luku, stavbu obydlí v lese, procházky a toulky přírodou, přežití horka na koupališti, pobyt v akvaparku a samozřejmě nechyběla stezka odvahy. Nechybělo ani posezení u ohně, společné kmenové hry a soutěže. Jako dárky svým nejbližším si indiáni vyráběli lapače snů, indiánské šperky a ozdoby. Pro zpestření ve volných chvílích si mohly děti užít dovádění v bumper ball koulích. Za skvělé odvedenou přípravu a super průběh celého tábora děkuje skrze naši reportáž hlavní vedoucí Jaroslava Arazímová, celému týmu táborových vedoucích. Pro kabelovou televizi Štětí Renáta Valašová. Dům dětí a mládeže přichystal tradičně i druhý turnus tábora. Jak si děti užívali s tématem Harry Potter, vám ukážeme zase v dalším bloku zpráv. Teď zavítáme do Stračí, kde se konala tradiční pouť. Novodobou historii píší obyvatelé obce Stračí na Štětsku. Vznikl tu nový kroj a ku příležitosti konání tradiční stračenské pouti tu byla oficiálně otevřena a předána místním obyvatelům kaplička svatého Jana a Pavla, pocházející z roku 1818. Díky poslední rekonstrukci se podoba kaple vrátila o 100 let zpět. Měli jsme asi 4 fotografie a tak jsem se spojil s panem sochařem Šolcem, který podle fotografií navrhl římsy a ty lizény a šambrány okolo oken a tak dále, jak tady vidíte. No a vlastně s panem Štukatérem Krpatou to v roce 2018 realizovali. Půl milionovou investici hradilo město Štětí a obyvatelé výsky Stračí jsou na ní hrdí. Pro někoho je to skutečně církevní budova, do které se chodí modlit a je pro ně modlou. Pro mě to historická budova, které by mě bylo opravdu škoda, aby zanikla. Václava Podrabská žije ve Stračí 40 let a o svém bydlišti mluví jako o pospolité vesničce, kde se lidé druží a společně se snaží veskrášlovat a budovat. V jejich rukách vznikl i novodobý stračenský kroj.
není to Hradčanský originální. Já jsem nikde v záznamech a ani nikdo tady, co jsme měli, tak jsme nezjistili, jaký je český Hradčanský kroj. Viděli jsme německý. Takže bohužel já jsem potom nakonec svojí obrazotvorností spíchala tenhle ten obleček. Hradčanský kroj můžete vídat při významných akcích v obci tak dvakrát do roka. A otevření kaple a konání Hradčanské poutě významné pro místní lidi rozhodně je. Na letošní akci nechyběly samozřejmě poutové atrakce a skákací hrad. Vynikající Hradčanské koláče, kapela Dechařinka, kejklíř, hasiči s pěnou, hozny a shoda okolností, taneční skupiny nebo večerní zábava. Pro kabelovou televizi Štětí Renáta Valešová. Postavit polní nemocnici po vzoru slavné Meš a zdokonalovat své zdravotnické dovednosti. To byla hlavní náplň zdravotnického tábora v Mukařově během prvního týdnu letních prázdnin. První týden si vybudovali zdravotníci z kroužku Fire Rescue Štětí polní nemocnici v Mukařově. Tak jak patří v kroužku zvykem, byl tábor zaměřen především na první pomoc a zásahy v reálných situacích. Nechyběla prohlídka pracovišti integrovaného záchranného systému v Mnichově Hradišti a pro schlazení v horké dny si vedoucí připravili oslavu vánočních svátků v červenci. Ovšem nezapomnělo se na žádné ze zvyků Vánoc. Pro kabelovou televizi Štětí Renáta Valešová. Oslavy konce sezóny neminuli ani florbalisty. Shrnout předvedené výkony a promyslet strategii na další rok přišli florbalisté do zázemí rybárny 27. června. Ještě melon? Pojď, Kájel, Kájel. Všechny aktivní věkové kategorie štětských florbalistů a florbalistek se sešly před koncem školního roku, aby společně strávili odpoledne a ohlédli se za uplynulou sezónou. A dneska jsem vlastně dá se víc hlavním pořadatelem dětský do florbalní, která se koná, dá se říct, již tradičně asi 5., 6. rokem v prostoru rybářského domu tady ve Štětí u nás. To v podstatě zakončení florbalové sezóny, aby jsme se s dětma a s rodičema sešli taky jinde než na hale, taky jinde než přijom při florbale, ale i v nějakém posezení, po povídání si, opečeme si busta, zahrajeme si nějaký malý fotbálek, zahrajeme si potom nějakou týmovou hru na dva oddíly, ale myslím si, že v tomhle vedru, co se nám dneska povedlo objednat hezký počasí, tak to na sport moc nevypadá. Spíš na sezení a povídání jenom. Řady florbalistů se neustále rozrůstají a dobrou vizitkou florbalového oddílu je i to, že to tréninky a pohyb samotný hráče baví. Líbí se mi to hodně hrát florbal, jsem brankář od nás, chytám skoro pořád. Já teďkon budu asi, už buď hraju teďkon třetí, nebo teď hraju asi třetím rokem, ale teď půjdu na čtvrtý už rok. Budu ho hrát určitě, protože mi si to líbí. A hraju ho, protože to hrál můj brácha, už ho hraju čtvrtým rokem. Florbal mě hodně baví a hraju to, protože to hrála ségra. Takže my se pěkně rozrůstáme, už jsme letos zapojili 6 sportovních týmů. Od přípravky přes elévy, elévky, mladší žáky, starší žáky a starší žákyně. Letos se nám podařilo to všechno stabilizovat, dařilo se nám jezdit na všechny turné v dobrém obsazení, neměli jsme problémy s tím, že by jezdilo málo dětí na zápasy, což je bezvadný. Já bych řekla, že tady ta sezona úspěšná byla, že myslím, že jsme snad skončili na čtvrtý příčce. A určitě pro nás byly jedny z nejtěžších zápasů proti České Lípě a taky proti Kadani, který byly před náma v tabulce. Já si myslím, že tahle sezóna byla asi lepší než ta předtím. Už jsme i víc do těch zápasů šli, vyhrávali jsme, i když s Českou Lípou to byly hodně těžký zápasy. Oddíl starších žákyní nebude v příštím roce pokračovat, protože slečny už povyrostly a rozutečou se po středních školách po celém okrese a i do dalších krajů. Tak starší žákyně, které končí, tak se rozprchnou hlavně po středních školách. Takže začínáme řešit právě hostování hlavně, kdy některé holky, co vím, tak už se domlouvají v Roudnici, něco snad v Lovosicích, v Praze, nebo podle toho, kam půjdu do škol, tak tam budou hrát. Vím o hodně z nich, že chtějí pokračovat s florbalem, což je moc dobře, my jsme za to moc rádi. Já jsem si říkala, že bych nechtěla skončit, že bych sem chtěla furt pokračovat a chtěla by sem přestoupit do Roudnice a tam hrát za dorostenky.
Já taky chci určitě v tom florbale pokračovat, jdu do Prahy, takže asi někde hostování v Chodově asi nejlíp. To je takovej tým, ze který jsem vždycky chtěla hrát, tak snad to vyjde. Po třech letech se do soutěžní sezóny opět přihlásí družstvo dospělých, které už začalo před koncem sezóny trénovat. Nyní čeká na všechny volný červenec a v srpnu začnou opět tréninky a soustředění pro utužení fyzičky a stmelení kolektivu. Pro Kabelovou televizi Štětí Renáta Valešová. V základní skupině uhrát jen jeden jediný bod a přesto vyřadit později všechny favorizované týmy a stát se absolutním vítězem. To dokázal račický tým 29. června. 10 týmů se utkalo o triumf turnaji v Malé Kupané o letní pohár Bruna Blazice. Turnaj se uskutečnil tradičně na račickém fotbalovém hřišti a je to už po deváté. Účast letošní je hojná. Přijeli týmy z Prahy, z Mělníka, samozřejmě se tady účastní i domácí račický tým a z okolí Štětska. Se dvou základních skupin postupovali dál vždy první čtyři týmy. Jak se později ukázalo, bylo důležité bodovat a vstřelit branku v každém zápase. Ve skupině A se jako první umístil tým Golden Kings, kterého pořadatelé pasovali do role velkého favorita celého turnaje. Na posledním nepostupovém místě skončil mělnický tým Bedny. V daleko vyrovnanější skupině B musel o umístění na prvních třech místech rozhodnout až počet vstřelných branek. Z prvního šel dál pražský tým modřanských Sviní. Nepostupujícím týmem byl Rozmetadlo Tyršák. Že pro každý tým je připraven pohár plus nějaká bonusová cena a jsou vypsány tři individuální soutěže, nejlepší hráč, nejlepší brankář a taková bonusová mimoherní nejlepší penaltový ostrostřelec. Tyto ceny si nakonec odnášeli Jiří Neumann, Jakub Gaube, Baha Ghanmi a Luboš Uřídil. Ve druhém čtvrtfinále šokovali Račice, které postupovaly ze základní skupiny s pouze jedním bodem, vyřazením největšího favorita turnaje. Nastřílenou trojkou načali svoji spanilou jízdu na trůn. Z vítězství v prvním semifinále sradoval tým modřanských Sviní, když si poradili s pivními Pupky. Ve druhém se opět zrodilo překvapení, když račický tým vyřadil dalšího favorita, tým Galacticos. Sobota přála Račicím, které dokázali i ve finálovém zápase vydat ze sebe to nejlepší a vyrovnat zápas. Penaltové kopy byly nakloněny opět Račickým a ty ovládly po pomalém startu celý turnaj. Pro Kabelovou televizi Štětí Renáta Valešová. Dnešní zprávy končí a pozor, u těch dalších se uvidíme až v srpnu. Hezké letní dny a brzy na viděnou.